No, takže dobrý den, celý den. My vás tady vítáme u mě doma, zase po roce s Triabem a tentokrát přijeli Dern a... Zdravím, zdravím. Čus. Ne, Ježíši Kriste, zrovna teď. Obědváte za 10 minut nebo za půl hodiny? Za půl hodiny. Zavři, prosím. A jelikož máme dost vyšší a dobrý počítač, tak jsme se rozhodli prostě, že natočíme tři hráči na jednom počítači, to znamená, že normálně tentokrát bude hrát Triab, jako ovládat no, klávesnici myš a my mu do toho budeme prostě klikat, takže... To jsem do Ranked Dux, nebo okimoval. To je zase ta nejdeblnější mapa, ty vole. Ta mapa vyzerá dvore, čo to je, že to není vzduchu. Počka. Čo to máš za količku, jak si ti plesko, kamo? Čak, já to je výzor, ba. Čukaj, mým. Čočkaj. Čo to je, to... A nevidíte z té pár techniky nič, vieš? Vystrý to! Tak se vyslíkni, protože tam mapa to je. Ne? Ty kejde. To musím to... To má velký thinking ty teď. Mám. Takže bude dávat díly hity. To je to zlejný. Ti řekni, když se budeš refilovat. No to nepíči. Hezky. No hezky, z 30 zemí. Nebo půl dávka, kamere. Kamarát s velkými CPS-kami, nevím. Normálně. Že Bčko. No, teď je to pěkný. To je nádhera. Ty vole. Zda. Karefil, pojď. A, tak si ho sám. No pojďme. Dožer se, ne? Píši, mám ten CPS. No, to upěří to úplně hodně. Hadím po tuky, já mám dvě HPčka, to nebude. Drž večko, drž večko. Nice. Co ti jebe, to jak nic, vole. No zajímavé, když dostane jebán. Takže jsme chytli třeba, ale když se vyhá nevím. Jak to pomoci odsidí. Čau, idiu, love. Ale už Ringo nejde na tyto velice trapné. A drž to, drž to. No, ty tak je piči. Tady jsou nějaký, nějaký ty vole. Nějaký schody vole. Oh. Zase mají vzdychy. Jako japonská porno herečka. Pojme, chlapí, pojme. Teď tam bylo 32. 33 kámo, nej. Aha. Jsem se rozklíkal trošku. Já jsem rozklíkal i půl, jak mi tam 15, aj keď jsem... Ale ještě, že nám to nesnímá prostě. Vole. Snímá. Jako na tom serveru nebo na Keystrokes? Na Keystrokes. Nyní, ale koukej, přestanu. Má ten 20. No, tak tam bude. Můžu mít z Ranked? Já z 10. A ještě bychom museli vyhrát takový tam. A to co mě tam pak. Ježiš, tam je ta děra more jak... Děra jak... To, ne, to není načtení, ne? Jenom, nebo? Co to je za mapu, ty vole, kdo to vstavil? Právě, že je dobrá, kamo. Drž veško předtím, než do ní půjdeš. More, fotky jsou krivé more jak... No vidíš. Pojď to, pojď. No easy. No. Špek to nechápe vůbec, ale... se ani nehnem z té země. No jasně. Vyhra bych zkoušel, jaký to je jenom jmenovat, tak nechci riskovat tyhle. Ne, jasný. Ne. Tam to je dobrý server, tam by to až škoda čitovat. No to jo, ty jo, moje jméno do pí serveru. Co jmenuje? Tak jako vlastně jsme serveru pojď a tím tým to je něco jiného. Darwin tým tam. Ale zase tam jste. Máš ti na Orasa, ty jo. Na Orkas? Podobný. Myslíš, že mě nečitujeme? Počkej. Myslíš, že mě nečitujeme? Ne, nečitujem. To je legit. Všetci teda klikáme, nie? Že no. Při sobě prostě kápe. Počkaj, nie, všetci teda klikáme. Niečo, na hajku se ti niečo píše. Počkej, počkej. Za tě reportuje, vole, dostanem ban. Tak kuskali. Mám, půjdem na SS. Ale pojďme SS. To by bylo dobrý, ale vole. A tam je to, že how to bypass 30 CPS on RPP. Sa potujem jako chcem. Já se kasi ti to hrá. Trošku, hej. Čo, a proč si to seká, more, čo? Počítať za milion eur, more. Ty 4 nebylo, to.
Dobré. Tak máme tady 10 reportů už. Zápa je dobrá, tu úplně ten vyzerá, jak bys měl 200 Hz. Tady je fakt kvalitní play, no, na tom srdu. Co to je za typka, ty má? Nějaký Češko, ne? Ty by no. Má co? Podobný. No, to vyzerá jako Xenonovský. Tam není psi. Jen malý druh. Teďka drž to Bčko. Já jenom držat Bčko, nejsem tak ta prasa. Brýle. Ale vidíš, že to funguje prostě. Bčko drží jeba. Kokotí. Teď si urazil Quenta. To je jedno, urazím ho i dole. Ty vole. Čelkem misplay se ti jebe. Myslím si, že ty kliká ta ČCP, si mě vyjde a... Já si, nežer se slyšel. Ještě tady jdem do něj, vole, a kdo... To je jedno, nemusím být vrátit, mám tady CCP. Já budu pomáhat. Ale vlastně mi něčí ty, ale mi všetci teda klikám, nie? Takže já klikám. Já legit klikám, kamo. Tak si myslí, jako, že když půjde dělat, že to vyhraje, nebo já nevím. Jestli, že nemá konec. Dobrá perla. Prostě neví, co má dělat, jo. Co to bylo, ty? Myslím, že nemáme logi nějaký, nebo tak jako. Já bych řekl, že jo. Ale není tam zrovna žádný stav. Ne, nebo. Takže na velkou stavuje, ty vole, to je... To je hodně velká zásluž, když to nejde, že? Tyho stafa. No, no, tak prostě neví, vole. No, ale na něj tých stafov dozad, co kokoty. No, sami počuš se tam nabírat. Tako, paj. Pičus. Pič lásky. Prostě neví, vole, jak má hra. A smeří se. A ten typ má ten červený rank, to je nějaký owner, vole, bez tak. No, to mě zároveň nějakýho toho. Mě nás zároveň zabanoval. Buď má rank nebo nějaký, já nevím. Mě nejde devátka? Jak mi tím perlu hodit. Mě nejde devátka a kohodky, salbu. Ne, já to mám majetku. Skutka. Nepotřebujeme. Ty vole, je kolečko. Kolečko. Tak lebo nevím, jako, já kolečko. Tak se pojď už. Chci to vyhodit. To je kokor, vole. Tak já nepůjčím to, nepůjčím to srkání more, tak. Srkání. Kdo je sem? Netreba, zabijem ho. Jak nic, vole. Nic, tak mi děkujem, že jste se dívali a dejte like a odběr klukům. Takže jo. Čus. Čus, čus, čus. Čus, čus. I was not ready to fall in like I'm wasted. Naked, you got me blushing. And forever I'll follow. You mean my holy ground. You forever I'll follow. In immortality, I can see you and me. You belong to me.
forever I'll follow. You'll be my holy ground. You forever I'll follow.